Počkej, vyndal jsem si ty cigára. Kucí, já skočím z kubu. A sakra! Dávej pozor, počkej, až budu. Měli jsme skákat z kubu, jo? Pozor na to. Dívejte, jo, co takhle jsi jako píše. Pomala mi sníká. O, to byl lomeňák, to je hovno. Uká, vole, uká z kubu, uká, vole. Počkej. Hej! Hej, jdu! Ty bože, se vaně. Já ti ukážu z kubu, chceš? Počkej, já to napravím. Hele, Lizbo, ty vole, to bude tsunami. Ty vole, je! Zase blbě! Zase blbě! Kurva! Ale proč? A schválně, jo? Fuj, ty vole! No tak jsem tam zůstane za prosím, jo? Dobrý! Taká! To je jako chodí horlivovo. To je moje normálně. Takže budeme vozit vodu, jo? Já nemůžu! Půjď tady to rozkružený. Teď to přijde! Vypadá to, že Libor vytáhl nejvíc bahna. Taky jsem měl... Teď to pěkně jsem měl, ty vole. Já nevím, co to je. Ty vole.